oba s Jitkou jsme vyrůstali v Čechách na krásných českých pohádkách, tak jsme se inspirovali princeznou Krasomilou a králem Miroslavem a posíláme polena přímo z prudkého svahu za naším domem, za naším půlnočním královstvím, z prudkého svahu přímo dolů. Princezna už dole čeká a nejenom střevíček, ale i polena si musí odvázat a přivázat sama, abych si zpátky mohl lano přitáhnout nahoru. Tak. Jsi připravená, můžu? Tak, tady máme poleno. Posílám. Tak a máme to přesně tam, kde jsme potřebovali. A abych ještě zdokumentoval, kde nám polena, který krásně v našem půlnočním království jezdí dolů a kde se zastavují, tak jsem ještě seběhnul dolů. A tady vidíme, že se nám poleno krásně zastavil o štafle, který mám ještě z prvního svého bytu na Mánesce. A díky těmto štaflím používáme Archimedův zákon o prodlouženém rameni páky. Stačí na pravé straně lehce nadzvednout a lehce karabinku uvolnit uprostřed